4, 3, 2, 1, jeď. Odsud jeden po ledu, levá 2 a pravá 4 dlouhá. A levá 5 pokračuje 80 přes horizont. Pravá 3,5 do úzka. Levá 5. Do pravé 3 utáhne 2, 60. Levá 2 dlouhá otevírá 60. Pravá 2 dlouhá. 80 přes horizont. Levá 3. Do pravé 3,5, 60. Levá 6 přes horizont, 60. Levá 2. Pravá 6. Levá 5, 60. Bacha, pravá 5 do levé kosy. Levá 6 dlouhá. Pravá 5, neřeš, popravu přes horizont. Bacha, brzda 80, dole pravá kosa. A levá 6 dlouhá. Levá 6, 100. Bacha, pravá 3. Levá 4, minus odpočívadlo. Pravá 3, otevírá 80. Bacha, popravu přes horizont, brzda dole levá kosa. 60. Levá 6 dlouhá, pravá 3, do levé 4 dlouhé přes horizont. Levá 3 dlouhá, 60, bacha pravá kosa. Pravá 6 dlouhá utáhne přes horizont a pokračuje a pravá 5. Levá 4 úzká, pravá 6, do levé 5 dlouhé, 60, popravu přes horizont. Pravá 6, 80. Bacha, pravá 1, dlouhá, 100. Horizont levá 4. Pravá 6. A levá 4. Do levé 3 dlouhé. Bacha, 60, levá kosa. Pravá 5, utáhne 4 dlouhá, neřeš. Pravá 6 dlouhá přes horizont utáhne 5 a pokračuje a opatrně levá 1 dlouhá. Do pravé 3 dlouhé. Do levé 1 horizont. Odsud ledové plotny. Pravá 3 neřeš. Levá 4 utáhne 3. Pravá 3 neřeš. A levá 3. Do pravé 6 100 neřeš. Bacha do pravé kosy 60. Levá 5, pokračuj 120. A pravá 3. Levá 3 přes horizont. Do pravé 2 dlouhé a na horizont. Levá 6, 150. Pravá 3 dlouhá, 100. Levá 3,5. A pravá 3,5. Levá 3, 60. Bacha, pravý vracák. Do pravé 4 dlouhé. Levá 6. Pravá 5 přes horizont utáhne 3, 120 dolů. Bacha, levá 3 dlouhá, 60. Pravý vracák. 60. Pravá 3 přes horizont, 100. Levá 5, 100, horizont, 120, bacha přímo přes horizont, kope, do pravé 1. A levá 1. Levá 2, 60. Pravá 3 dlouhá, do levé 4. Do pravé 5. A levá 5, půl, 60. Bacha, pravá 4, utáhne 1. Levá 2 dlouhá, 60. Levá 5, 100. Pravá 1. Do levé 3. Do pravé 4. Levá 5. Popravu přes horizont. Do cíle.
3,5 do úzka. Doprava 3,5, 60. Levá 6 přes horizont, 60. Levá 2. Pravá 6. Levá 5, 60. Bacha, pravá 5 do levé kosy. Přes horizont utáhne 5 a pokračuje a opatrně levá. Pravá 3 neřeš a levá 3, do pravé 6, 100, ne. Dlouhá, 100. Levá 3,5. A pravá 3,5. Levá 3, 60. Bacha, pravý vracák. A levá 3, dlouhá, 60. Pravý vrací. Pravá 3 přes horizont, 100. A levá 1. Levá 2. Pravé 5 a levá 5.